takhle jsou u nás v Praze. Městská policie rychlá. Jsou tady cca minutu. Vůbec se s tím nerozčilujou. Alarm, ne alarm. Pán zaparkoval na modrou čáru, neměl příslušnou samolepku a už auto odvážejí. Opravdu tam jde o centimetry. Plynulo nějakých minuta 20. A pán má auto už skoro naložený, bude odvážet.